Vítám vás všechny u další epizody ze série SnowRunner. Díky vám všem za podporu, za lajky, za komentáře. No a máme tady další epizodu. Šineme se v našem Caterpillaru CT680, jestli říkám správně ten název. Ukáž. Ano. A před náma je zakázka další díly, takže jednak uděláme tady tuto zakázku, uvidíme, kolik zbyde času. Když tak uděláme nějaký potom ještě vedlejšáček, nějaký úkoleček, no a půjdeme se podívat, já si musím dát vacha, to nepřijedu, a půjdeme se podívat na novinky, které nás čekají v nejbližším DLCčku, který já nevím za jak dlouho vyjde, já čítám, že během, že to počítáme na týdny, takže se půjdeme podívat na novou mapu a nový auta, který nás tam čekají, takže to je plán pro tu dnešní epizodu a já si to tady přepnu, ať trošku líp vidím. Tak a my jedeme teda naložit tady ty náhradní díly. Říkám, já jsem s tímto autem ještě nejel, no a samozřejmě chci to dělat malinko zvláštní nebo jiný, nechci to odjezdit všechno v jednom autě, takže minule jsme jeli s tím Frontlinerem, jestli to říkám dobře, teďka pojedem tady s tím Caterpillarem, s tím jsem ještě vůbec nejel, takže to bude pro mě novinka a nejsou si jistý, že to úplně zvládne v pohodě, nevím, jako dívej, vyzkoušíme to. Napřed jsem měl tu cestu takovou jakoby namyšlenou a pak jsem zjistil, že tam je malinko problém, protože my vlastně vezeme odsud, ty náhradní díly té vrtné soupravy máme dovést dvě a naším úkolem je zavést to semka do skladiště. Já jsem si původně myslel, že si pojedu tady takhle na pohodu. Je otázka, jestli bych si nemohla jet na pohodu tady takhle dokola, protože to by bylo úplně bez problému. Druhá varianta je, že bych to mohl tady takhle šmiknout, ale tam si nejsou jistý, jestli by nebyly nějaké komplikace, a když o tom teďka úplně přemýšlím, no já to z Ostra vezmu takhle dokola. Jasný, aspoň se projedeme, podíváme se, bezvadný, tak to je dobrý nápad. A vyzkoušíme to auto, no a než nám tady naložijou ten náklad, tak se pojďme podívat na novou mapu a nový auta, který nás čekají v rámci nejbližšího rozšíření hry. No a jsme v nové mapě, pojďme se na to podívat, jezero Koft. Takže toto máme naše jezero, jsou tady tři vyhlídkové věže. Nemáme tady žádný úkoly, žádný vylepšení. Jsou tady nějaké zakázky, jedna je teda zapomenutý prototyp. Místní továrna dřív vyráběla hornické vybavení a podle dokumentu tam za pár zajímavých zařízení, zůstalo. Tohle místo je opuštěné, takže to vybavení se může opravdu hodit. A dovést k přístavní vesnici prototyp průzkumné jednotky. A odměnou bude ta průzkumní jednotka. Aha, odsud tu mám tu jednotku dovést sem. Jo, zajímavý. Jo, dobrý. Takže jsou tam nějaké zakázky a jinak nic. Takže dobrá. Pojďme se podívat do garáže, protože tam jsou docela zajímavé věci. A sice s novým DLCčkem budou dostupné dvě nové auta. Jedním z nich bude na ruském trhu. V ruské mapě si budete moct koupit vlastně tady, nebo koupit tak. On vlastně, vy ho tam možná někde nandete postupem času. Tady ten TUS 16 Actaeon. Takovej no, menší kára, dívej se, jak tady má parádně udělanou tu nádržku. Jaký může mít nástavby rámu, to je zajímavý. On má vlastně takovouto servisní rámovou nástavbu, nebo může mít tady takovou nákladní, řekněme, nástavbu, palivový kontejner. To se mi líbí, že je to úplně jiný než u těch původních, jeřáb a nebo, jo, a zahrádku může být nahoru, bezvadný. Jak si ho můžeme nastříkat, jo, to bude furt v těch, toto zatím teda nefunguje. Jo, aha, počkej, co se tam zbarvuje? Tam se vůbec nic nezbarvuje, jako vnitřek té kabiny, bezvadný. Takže to je TUS 16 Actaeon na americkém trhu. Bude novinkou tady v ten Ford F750. Parádička, takže to bude takovej scout, jo. Ne takovej, to je scout. Jaký on bude mít, tam je to zajímavý, on vlastně bude mít tady dozadu, řekněme, normálně pickup, jo. A mezi to si ještě dáte
tady tu užitkovou sadu třeba, nebo nákladní jeřáb, jo, anebo, a toto je nahoru, jo. Vlastní pick-up, jo. Takže toto bude moc udělat a samozřejmě, jo, tak toto zrovna jsem chytl zajímavou barvu, no a potom samozřejmě nástřík. Takže toto bude Ford F750 Scout. Takže to jsou dvě nový auta v rámci DLCček a pak tam je, myslím si, že tam bude nový, nějaký nový facelift pro Taigu. Takže to je to, co se týče nových aut. Když se teda podíváme do mapy, pojďme se na to mrknout, skválně zkusíme se malinko projet. Takže odbrzdíme, dáme si samozřejmě roční asi nejde udělat. Tak bude to zimní mapa, vlastně ruská zimní mapa, což je jedna z novinek. Což je dobrý, protože hra se jmenuje SnowRunner, takže by tady mělo být určitě hodně toho sněhu. No a pojďme se tak jenom udělat takový malý průzkumek, no. Tak, zabrzdíme, kam, hele, dívej se. Pojďme tady na tuto mapu, to znamená, šups. Jo. Takže doleva. Teď jsem držel špatný pedál, ty brňo, stát se mi to v normálním autě, tak to by byl asi průšvih, tak. Takže tady dozadu a na rozcestí potom doprava. Dívej se, to jsme na nějakých horských těch, tak nějakých horských masivech tady. Vlevo to vypadá na čerpací stanici, tam je potom asi nějaký jeřáb nebo něco. A jedem, tady je potom nějaká vesnička nahoře a pojďme se podívat teda, nakolik to tady bude nebo nebude zasněžený. Ještě jednou připomínám, že vlastně hrajeme na veřejným testovacím serveru, kde už je aktuálně dostupný ten patch, jednak patch 6.0 na vyzkoušení a pak je tam právě tady ta nová mapa, která bude součástí nového DLCčka. Takže děláme si jen takový malý průzkum, ať se podíváme, co nás případně čeká nebo nečeká. Tak. Ty brďo, a tady je to takový celkem jako nemoc až zasněžený, takže tady se jede úplně v pohodičce. Žádný problémy, na rozdíl teda třeba od té Aljašky, tam byla aspoň silnic, to je fakt jako zasněžená blátivá cesta. Tak, šup, tady je nějaký jezero. Někdo jste mě psal v těch komentech, že snad tady teda by mělo docházet i k praskání ledu. Ty brďo, pozor, opatrně. Ty bláho, tak pojďme se podívat, kudy jedem. Doufám, že jedem stále dobře. Myslím si, že jedem stále dobře. Tak. Opatrně, ať to tady někde nevyklopíme, protože přece jenom. No a tady jsou teda pěkný zamrzlý pláně, tyjo. Hezký. No tak zaber, teďka jsme teda zapadli do nějakého prašanku. Čistě jemně navátýho. Dobrý, ale se, to je prostě kára, na kterou je spolech tady ten tus. Tak, kde pak máme tu vyhlídkovou věž, do které my jedeme? Jo, tady potom bude někde po pravé straně. Není tady už něco, víc? Já se dívám po vejrech. Jo, no to není dobrý, tak musím se, jo, a já jsem teda neudělal jednu věc, ale to nevadí, příště. Já jsem si teda mohl vzít určitě řetězy na to, na ty kola. A tady to teda pěkně se mnou mává, ty brďo. Tady bych se potřeboval dostat na tu správnou pravou stranu. Tak jo, v pohodě. Tak a jestli teda teďka už nemám, ne, furt mám jet po hlavní, dívej, furt pojedem po hlavní. Nebudem si to nějak jako zbytečně komplikovat a uvidíme, kam dojedem. No, tady teďka trošku začínám pocitovat, že nemám ty řetězy, no. Musím jet víc tady v tom sněhu. A hlavně tady teda čekám někde prostě v odbočku k tomu, té vyhlídkové věži. Tam je, už ji vidím, ale jestli to je ona nebo ne. Jo, takhle. Takže na křižovatce doprava. Aha,
Tak to bude dobrý. No, tak to jsou zvědavej. Tam se asi budeme hodně prodírat. Nevím, jestli tam s tím tady s tím trpaslíkem teda dojedeme. Hážu blinker doprava. Jo, jednou z novinek by teda mělo být a nevím, jestli to bude v rámci celé hry. Yes. Jorno, pěkně to tam. Ty brďo, hezky to tam zapadlo. Tak budem moc vypínat a zapínat majáky. To bude třeba taková malá fičurka, která se tam bude moc jakoby nastavit. Což mě přijde dobrý. Jo, což mě přijde dobrý, já bych si taky občas rád ty majáky vypl. A dívej, tady praská ten led. Fakt že jo. Dívej se, fakt že jo, ty brďo. Ajajajaj, paráda. Tak to je dobrý, to je hodně dobrý. Tak to se tady pěkně boříme. A musím si dát bacha, ať nepřejedu to místo, kde chcem odbočovat. Tady za nějakou tou pseudo odbočkou, pseudo řekou, nebo nevím jak. Zase, dívej se, zase jsme zapadli. Jo, tak to je dobrý. A nevím, jestli teďka nemám jet doprava. Ne, až tady. No, tak to bude zajímavý. Jako pěkně zapadáváme. No a tady to prostě chceme smejknout tady doprava a uvidíme, jestli se mě teda podaří nebo nepodaří dojet na tu vyhlídkovou věž. Dívej se tady to. Možná jsem si měl vzít tataráka, no ale už jsme vyjeli tady s tímto, tak už to dojedem. Paliva máme dost, nás spíš jako tlačí ten čas, no. Aby jsme to stihli tady udělat dřív, než nám tam připravijou ten náklad. Víš to, aby tam zbytečně potom nečekali. Jo, ale to máme kousek, no, tak to už se snad nějak prokoušem. Jo, v pohodě. Nebudem dělat nějaký plašany, dívej se, jsme tady a tady je zas úplně jiný typ těch vyhlídkových věží, než jsme měli doposud, nebo než jsme měli na těch timerových mapách. Tak pojď, kamaráde. Uděláme si jenom tady toto, odkryje se nám kus té mapy a musíme se vrátit, protože ten náklad už bude samozřejmě naložený. Tak pojď. Počkej, teď. Jo, tady ještě bude takový skokánek. Tak. Rýc do brku, tak teď to bylo hodně jako zajímavý. Taková orientální hudba, jo. Tak, co se nám odkrylo? Hele, rozpadlý strážní dům, nešťastné číslo a nic zásadního. Tady teda asi budeme moc jezdit a bude se to propadat. Ty úkoly se nám sem teda sami neuložily, takže uvidíme, jak to bude nebo nebude. Každopádně tak udělali jsme si nějakou malou představu o tom, jak to tady vypadá. Koukám, že auto jsem pěkně zapichl umělecky. Výborný, no jo. No a my se teda pojďme vrátit k našemu autu, protože ten náklad už tam určitě bude připravený. Jsme tady akorát právě včas, máme naložíno. Takže můžem pomaličku vyrazit. Koukám, že nás tady bude čekat převázení ještě nějaké. Ale, pomaličku. Tak, nějaké vrtné. Nevím, jak se toto přesně jmenovalo, ale bylo to prostě mega velký náklad. Tak, já budu asi nejmít největší problém s tím se tady vytočit. Nemohl bych se teďka, ty brďo, u toho přívěsu opravit. A ukáž. Ne, nemůžu se opravit, to nevadí, kašlu na to já. To jedu i tak a jak jsem říkal teda, budu asi babka a pojedu to normálně okolo. Nejsem si jistý, že by mě to tam prostě vyšlo v tom zúžení. A nebo že bych to bral tam a možná jo, čověče. Možná se tam do toho zakousneme, při nejhorším povoláme nějaký posily.
Při nejhorším povoláme nějaký posily, takže tady doprava hezky. Tak. Rup, jeď, naho, na pohodu kamarádko, na pohodu, tak. Tady s tímto se pojede úplně bezvadně, co se týče toho vytáčení, to je malinký. To je takovej jako, já to vidím jako, že je to takovej podobně malej tahač, jak ten frontliner, co jsme měli v té minulé epizodě. Nevýhodou tady tohoto je, nemám tam puštěný všecky náhon na všecky kola, ty brďo, počkej, to si určitě dám. Nevýhodou tady tohoto auta je, že já tam nemám nějaký vyšší zavěšení, takže on v těch terénějších pasážích potom jakoby dře o zem, no, což je prostě úplně nekomfortní. Tak, takže to je jediná slabina tady tohoto auta, jinak by mě to nevadilo. Počkej, omrknu tady trasu. Ne, v pohodě. Uvidíme, jestli, já si nejsem jistý, že ta cesta tady je jakoby skrz průjezdná. Kdyby tam byla průjezdná, tak je to bez problému, to uvidíme teďka. To uvidíme teďka, ale já si myslím, že tam je spadaný ten ropovod, jasný, no. A zatím to teda nikdo neopravil, takže dobře, jedeme tudy. Dívej se, zkusíme to, hodíme tady všechny pomocné systémy a jdeme na škrábačku. Opatrně, já se tady musím pěkně vytočit, musíme to vzít pěkně ze široka. Bezvadný, jo, kamera. Ale to není dlouhý, to bude krátký, takže to chce fakt jenom tady toto prosvištět a zas to není tak hrozný, jak jsem čekal. Dívej, já jí řidič si z radosti zatroubí. Jo, v pohodě, tak náhodou dobrý pracant. Myslím, že jste mě psal někdo do komentářů, že jste ho vlastně využívali pro tu minulou epizodu, pro tu minulou zakázku, kdy jsme taky vezli, mám pocit, tady ty náhradní díly na tu vrtnou soupravu. Takže jsem si říkal, proč ne, taky to vyzkouším. Teďka pojedem do... Jo, tak to byla pohoda. Život je pohoda. Život je jahoda. Tak. Jo, bezvadný. Tak to nebylo tak hrozný. Můžeme vypnout tady toto, ať nám to tam neblbne. A valíme. Tak to je úplně na pohodu, kámo. Kdybychom teda jeli jako víc po silnici, byl bych si jako jistější, jo. No tento teda jako valí. Brzda, kamaráde. Nejsou si jistý, kam to máme odvést. Jel jsem? Opravdu? No tak to bylo hodně jednoduchý. To bylo hodně jednoduchý, čověče. Tak, zpráva. A zakázka dokončená. Ach, děkuji ti za čistou práci s tímhle nákladem. Pusťme se do další práce. Odměna 200 expu a 1350 peněz. Bezvadný, tak to nám teda šlo jak po másle. Pojďme se podívat, co bychom mohli dělat dál, což jedna z věcí určitě by mohla být tady ta oprava toho ropovodu, takže do zátoky Pedro odvést dvakrát kovový trámy. Odkud se zátoka Pedro tady a kde jsou kovový trámy? To znamená, tady bychom přijeli, nabrali jsme kováky, trámáky a museli bychom se dostat sem. Pojďme se podívat, jak to tady vypadá. Tady je totiž jedna malá komplikace. My to máme dovést sem. A kde je ta oprava ropovodu? Tady, aha, takže se máme dovést ty kovový trámy, což tady po té silnici zvládnem. Jediná komplikace je tady ten Morrisonův sesuv. Tak, takže my začneme tím, že opravíme Morrisonův sesuv. Tam musíme dovést dvakrát spotřební zboží sem. A potom budeme, potom uděláme ten opravu toho ropovodu. Takže na Pedro zátoka to všechno budeme dělat a budeme to tam teda vozit z té Horské Bystřiny. Jo, my zatím, než se nám ten Caterpillar přesune sem pro ty kovový trámy, tak tady s naším Freightlinerem, na našem Freightlinerovi máme teda naložený dvakrát tady ty spotřební zboží. No a naším úkolem teda je dovést to k tomu Morrisonu sesuvu na zátoce Pedro. Takže pojďme na to.
Nám tady to auto vlastně zůstalo po té minulé epizodě, kdy jsme s ním něco vezli. Já už si úplně přesně nespomínám, co to bylo. Ale něco velkýho, ale co? Jo, počkej, nevezli jsme my náhodou ty, jo, a možná jsme vezli ty barely s tou ropou, že jo? Jo, přesně tak. Jo, nebo s naftou, nebo co to bylo, jo, jo, jo. No tak potom nám to tady zůstalo, tak když už tady je, tak ho samozřejmě využijeme. Mám ten stejný návěs a jenom to převezeme k tomu sesuvu Morrisonovu, tam se to opraví, no a můžeme pokračovat dál. Tady se jezdí úplně nádherně, potom co jsme se vlastně vrátili z té tajgy, tak člověk by řekl, že tady ty silnice jsou úplně nádherný. Protože já si myslím, že na té Tajze tam snad nic takového, na tom Tajmíru, pardon, tam nic takového nebylo. Tak, takže, toto bude docela pohoda, tam potom na té zátoce Pedro bude takovej zajímavý kousek, nevím, jestli jsme tam byli v rámci mých epizod SnowRunner, možná jednou, nevím, a tam je hnedka ze začátku taková velká zamrzlá vodní plocha. Do té samozřejmě naštěstí teda nespadnem, tady to zatím tak nefunguje, jak to možná bude v těch budoucích mapách, hlavně na tom Rusku, který se pro nás chystají. Tak, jedem. Takže ještě kousíček, zase to bude celý jenom po silnici a nebo teda přes tu zamrzlou vodu, která je tady hnedka ze začátku, tam to vypadá moc pěkně, moc dobře udělaný. Tak, jeďme opatrně, ať ono se nám to rozjede, přece jenom je to rovinka, takže úplně na pohodu. No a tady jsme právě na nějakým tom zamrzlým jezírku, nebo ale. Já bych řekl, že možná rozvodněná řeka nebo něco, jo, to tady nějak vyteklo a pak to zamrzlo. Tak, tady máme ten Morrisonův sesuv. Tak, semka musíme vyložit ten náklad. Tak, šup, šup, šup. Hop, hop, zastav. Tak, takže úkol dokončen. Skvěle, s tímto výbavením se můžeš hned pustit do odklízení. Bez tebe by nám to trvalo týdny přijmout. Takže to máme. A když se teďka podíváme na mapu, tak předpokládám, že toto je průjezdný. Takže my se pustíme do zakázky. A která to byla? Oprava ropovodu. To je tady tato. Jo. Takže máme dovést z Horké Bystřiny trámy semka, kovové trámy tady k tomuto. Bezvadný, tak já doufám, že se nám přesunul ten Caterpillar a že už má naložený. No nám teda akorát ten Caterpillar přijíždí semka do, já nevím, jestli je to továrna nebo co. Možná bych se mohl podívat a my teda potřebujeme naložit dvakrát ty kovové trámy. Zabrzdi, zabrzdi, zabrzdi. Tak, šup, pojďme nakládat. Kovový trámy jedný, druhý. A teď se zjedavej teda, jestli se vytočíme. Budem se muset takhle lišácky, fešácky vytočit. Jo, dívej se. Tady to takhle sjedem, bezvadný. Tak. Teď to otočme sem. Tak a uvidíme, teďka vlastně pojedem kousek té cesty úplně stejně. Tak uvidíme, jak nám to půjde teďka s těma kovovejma trámama. Což si myslím, že by samozřejmě mělo být podstatně horší, protože to spotřební zboží, co jsme vezli předtím, tak je samozřejmě podle mě, co se týče váhy, prostě úplně někde jinde, takže čekám, že teď to bude třeba malinko problém. Uvidíme. Takže jsme v té, já bych řekl, možná jedné z nejtěžších pasáží v rámci tady té zakázky. A dívej se, že když to auto je teda naložený, tak jede možná podstatně líp, jak nenaložený, jsem si myslel. My samozřejmě musíme malinko kontrolovat i spotřebu a tady bych normálně, dívej se, vezmeme naviják a použijeme ho, vůbec bych se nebál, od toho ty navijáky máme, aby jsme je používali, jinak bych je tam nemusel kupovat, že jo. Tak,
A už to máme za sebou, si myslím to největší bahnisko, ještě bychom klidně jednou mohli ten naviják použít. Tak, teď se nám to malinko rozjelo. A ještě ho teda použijím jednou, semka, jasný. No, jako ta vypadá, že nám tam o něco ten návěs jako dře. Ale jak jsem říkal, no, tady u toho caterpillaru je trošičku problém, že on je... On má nízkou tu světlost pod tím autem, no. To je taková jeho malinko prostě... slabina. Ale jinak zase je dobrý, že je takový malý, takže se podstatně líp vytáčí než ty velký mamlasy. Jo, stačí mu podstatně mít pro prostoru na vytočení nějaké zatáčky, i když tady teda ani to, že je malej, nestačilo. Tak, a já si myslím, že máme to nejtěžší v rámci zakázky oprava ropovodu za sebou. Nevím, uvidíme, já to tam moc neznám, ten terén dál, ale minimálně tak, jak jsem to viděl v té mapě, jak já jsem četl tu mapu, tak si myslím, že je všecko silnice. Takže rozjeď toho chu, rozjeď, no a dívej se, my budeme mít problém to vyjet tady do toho kopce. No prostě jo, je to tak, ty trámy jsou malinko, ty jsou malinko prostě nějaká zátěž, no. Jednoznačně. Tak jeď, tady bude tunel do zátoky Pedro, San Pedro, to je jak zátoka někde ve Španělsku. Tak, šup, cestou si možná natankujem od toho Freightlinera, co tam stojí, to by možná nebylo od věci. Páč... Tady nám jako malinko dochází to palivo, i když 140 litrů to je ještě docela dost, no. My jsme s tím vlastně ujeli tam kus cesty, jo, takže blbý by bylo, že bychom se dostali jakoby na konec, jo. My totiž musíme přemýšlet o tom, že potřebujeme, ale opatrně. Potřebujeme palivo i na to, aby jsme potom ještě ten přívěs nebo návěs v tomto případě dokázali vrátit, že jo? Nevím, kde se tady dají nebo nedají. Každopádně, když se podíváme, tak plánujeme jet tady tuto trasu. Takhle, šup, sem, tady na toto místo. Tady, když to opravíme, aha, tak tady potom natankujeme. Takže ani od toho Freightlinera nemusíme tankovat, bezvadný. Tak, tady stojí teda ten náš tahač, který opravoval ten Morrisonův sesuv. No a my valíme... Tyjo, teď to nadskočilo jak hrom. Doufám, že to půjde projet, já jsem to přece opravil. A to si zvědavej, co tady bude. Jo, prostě jenom to prožduchnu. Tak, to asi zapomněli silničáři ještě opravit, ale je to průjezdný, bezvadný. No, kolo teďka... Patrně pomalu, musíme dopatrně. Dobrou káru jsem si vybral na tady tu epizodu, jsem spokojený. Dobrou káru, jsem rád, že máme malinko změnu. Nevím, jestli jste jezdili vy tady s tím caterpillarem. Já jsem samozřejmě moc s ním neplánoval jezdit, ale teď, když jsem ve fázi, že si říkám, že jako vyzkouším plno těch aut, nebo všechny ty auta, co tam jsou, tak jsem samozřejmě chtěl vyzkoušet i tady toto. Máme ještě v plánu samozřejmě vyzkoušet i jiná auta, kterýma jsme ještě nejezdili. Takže určitě by se na ně mělo dostat. Je samozřejmě potřeba vybírat ty auta s rozmyslem podle toho, co nás čeká za zakázku, že jo? Ne, nebral bych to, pokud bych věděl, že jedem do nějakých plískanic, blátěnic a prostě do nějakého opravdu drsného terénu, protože myslím si, že toto není zrovna na to auto, nechci se plec, možná máte jiné zkušenosti, tak napište, to by mě zajímalo, ale já to fakt jako mám toto spíš jako přepravní auto, dívej se, jo. Ale jo, tak on to zvládne, tak trošku si zamáčí podvozek. Ajajaj, no dívej se, já se toho nebojím, bereme normálně naviják a jedem. Že s tím navijákem úplně na pohodu.
Tak, pojď. Jo, dobrý. Úplně na pohodičku, tam se nám to trošku boří, ale... Jak říkám, ty silnice, ty cesty tady na té Aljašce jsou trošku v lepším stavu, než byly na Tajmiru. Takže vlastně my si tady chroktáme blahem, jak parádně to tady prostě odsejpá, jak to tady sedí na tom povrchu. No, malinko se nám to zpomalilo, myslel jsem si, že tady bude silnice, tam aspoň to tak jako vypadalo, jo, z toho, jo, aha, tak kecám, tady je to fakt nakreslený škaredě a tady to bude taky ještě taková jako blátivka, to znamená, za chvíli se dostaneme zpátky na asfalt, no tak nečetl jsem to úplně dobře, ten terén, mám ještě nějaké rezervy. Až rozsvítíme světla, kdyby se náhodou setmělo, tak ať jsme připraveni. Ale v pohodě, úplně v pohodě. Tady ta zasněžená krajina, ty brďo, všude samá ropa, tady to prostě asi kopneš do země a tady to stříká. Tady si to pamatuju, že jsem něco byl dělat. Možná jsme tady nějakou epizodu měli. Tam je nějaká kára, to není ale moje, ne? Ukáž. Ne, a je tam teda závod, jo. Ale my se teďka moc na závod netěšíme. Necítíme. Já jsem teď spíš pro nějaký klidnější ježdění, takže pojď. No a tady jsme zase teda normálně už na asfaltu. A ještě jednou si to změní na to bahno. Nebo na tu... Ty brďo, tak toto bylo malinko jako ostřejší. Já jsem si tam do toho najel dost jako nezodpovědně. A to bylo trošku sklopený, takže buďme rádi, že se nám to tam člověče nevysypalo. To by mě hodně překvapilo. To by mě hodně překvapilo, tyjo. Tak, co tady máme? Tady bylo nějaký vylepšení, ne? Ne, ale je tady nějaký... Teďka... Čumím po vejrech, tyjo. Nějaký utopený auto tam bylo, aspoň teda to tak vypadalo. No a podle mě tady za tou zatáčkou už bude... ten ropovod, který vlastně jedeme opravovat. Nebo my ho opravovat nevezeme, my spíš jenom nejedeme, my vezeme zboží, nějaký zboží, ano. Který je potřeba k té opravě. Doufám, že jedem dobře. Jo. Ať vyjou, že teda už jsme tady. No a úplně na pohodu jsme se zvládli. V této epizodě jsme si pěkně zajezdili tady s těma lehčíma tahačama pro mě teda, jo. Že to nejsou žádný takový prostě extra veliký kolohnáti. A vidíš, že prostě se dá jezdit i tady s tímto, no. Což jsou rád, no, ale tak oni to vyjou, proto by tam jinak jako vývojáři samozřejmě ty auta nedávali, kdyby nebyla možnost s něma jakoby jezdit. A musím říct, že teda to palivo nám dochází myslím si, že nám to vyjde akorát tak na to, aby jsme dojeli k tomu, tam k té cisterně. Tak, vybalíme. Super, ropovod je v provozu, oprava ropovodu, děkuji ti, neumíš si představit ten pocit marnosti, když ti parta fachmanů postává kolem a kvůli nějakému tupci z logistiky nemá do čeho píchnout, hoši, kdyby byly nějaký problémy, zavolejte k robotovi, já vám to vyřeším. Takže máme 310 expu a 2450 peněz, takže vypneme motor. A máme další část v rámci tady Aljašky teda hotovej. Takže když se podíváme na Aljašce 54%, no ale ještě to budeme hodně spravovat. Když se podíváme do té mapy, tak dívej, já si teďka zajedu semka, tam si dotankuju. Zjistil jsem, že tady mám jeden terénáček, tak si pozbírám nějakým způsobem ty úkoly, které tady jsou, aby jsme je mohli příště plnit, no a pustíme se do nějakých dalších, dívej se, kolik je tady ještě těch zakázek, jo. Dneska jsme vlastně v této epizodě splnili dvě a jeden vedlejšák, takže byla to plodná epizoda, doufám, že se vám líbila, no a doufám, že přijdete na tu další, mějte se fajn a zatím čau.